Pošli ho dolů. Pošli ho dolů. A opatrně, k tomu dáváš. Treba položit na to železo. Jsme nevytáhli kabel, aby nebyl mokrý, ale to nevadí, to usuší. A víš co? No, ještě ho spust na to. Pomalu, dobrý, stop. Tam vlezu, ty ho potom přizvedneš a posuníme ho dolů, jako kdyby, jo? Takže toto musíš posunout. Jo? Tady z toho peru instaluju tady tyhle čerpadla. To má asi 300 kg. To je takto popas skoro bohupek. Ale to mám zapocený bum, bim, tady jsem, tady vidím druhý oko. Jak to dám dokupy, no. Je to asi 10 metrů hluboko. To mi nejde vidět. Ale na pohodu, ne? No, nahoru. Jsou problémy, že? No jo, no. Jsme na pětě. Šel se tady vozit, tyhle. Taky by se zvezl, tyhle, stop. Stačí. Krásně, ne?